Friš rychlou střelou a ta se odráží přímo. Tak vidíme další kombinace a Petrák využil clony Marka Friše, který z toho tak mohl vzít míček. A podívejme se na rychlost Tomáše Čáslavy. A je to branka, Jakub zavřel si tam. Takže bude muset celá rozehrávka začínat znova, ale podívejte se, Bauman, co teda provedl, no ale podívejte se. A podívejte se, Kerber, jak našel bočka. No a to je věšák, levý horní roh, Káže najít nahrávkou jakýhokoliv volného spoluhráče. A Filip Forman potvrzuje to, co sledoval si. Faul na svoji osobu. No a taky dokázal okamžitě využít přesilovou hru. Pojďme se. Friš. No, to byla střela. Marek Friš. Není náhodou za faul. Pískáno. Podívejte se a máme tady vedení. Forman opět útočná, Buly dopředu. Buršík, Petrák, to je odpověď. Nedáš, dostaneš. Pínají nebo sledují ostatní utkání, tak Ostrava odskočila, ale podívejte se, Bačinský, tak podívejte se, třetí ziskové lajny. Presujícího hráče má a po této maliče, no podívejte se, tam je prostoru, když se jde, hejbe. A je to branka, protože Kerber se možná v té době taky musel vytáhnout, dobrý zákrok. Tady ale se žene pohroma, protože pat... No, podívejme se, i mistr Tesař chybuje a Vilém doleža Buršíkovi. No, tomu dneska není střelecký přáno, no podívejte se, to jsou nahrávky! Proto... No, teď Burian trošku přenechal Buršíkovi, podívejte se, no! Řádně hromada, Renčín Boček. Renčín, ano, je to branka, Matouš Burian. Podívejme se, Matěj Boček na kolotoči, hromada zaspal a Jakub Buršík skóruje. Tak to byla rychlá.